Ahoj námořníci, dneska se spolu podíváme na jednotlivé technologické stromy, které jsou ve hře, na všechny národnosti lodí, co jsou ve hře, na všechny druhy lodí, co jsou ve hře a povíme si, se kterou linií začít, povíme si specifika jednotlivých tříd a národů. Je to otázka, kterou mi spousta lidí pokládá neustále. Ideální tedy je udělat video, řekl jsem si. Tak, momentálně máme ve hře čtyři hlavní národy. Velkou Británii nepočítám, máme jenom prémiové lodě, stejně jak nepoužívám panazijské prémiové torpedoborce. První dva národy, které ve hře byly a které jediné doteď mají kompletní technologické stromy všech tří lodí, jsou Japonsko a Spojené státy. Těm se tady budu věnovat hlavně. Dále máme ve hře ruské křižníky a torpedoborce a německé křižníky. Ty si nechám nakonec a podíváme se na hlavní rozdíly mezi hlavními národy, které ve hře jsou, Japonci a Američani. Začneme u torpedoborců. Jinak co se týká jednotlivých tříd všech lodí, už jsem na torpedoborce křižníky bitevní lodě dělal specifická videa o jejich herním stylu a podobně, takže to teď vynecháme. Letadlové lodě mě stále čekají, už jsem osmičky, devítky, nechávám si to video v podstatě na dobu, kdy si budu 100% jist, že s těmi letadlovými loděmi umím aspoň na nějaké úrovni. Občas mám pořád pochyby. Takže zpátky k jednotlivým technologickým stromům a specifikům jednotlivých tříd lodí jednotlivých národů. Začneme pěkně po pořádku, a to letadlovými loděmi. Nebudeme se věnovat i hernímu stylu, ale spíše specifiku. To znamená, japonské letadlové lodě proti americkým mají jednu hlavní zvláštnost nebo rozdíl, chcete-li. A to množství letadel, které můžete v danou chvíli ovládat, už v podstatě od 5. týru nahoru až v podstatě až do konce té linie, máte těch letek k ovládání daleko víc. Nese to sebou klady a zápory samozřejmě. Japonská letadla jsou nejen slabší, co se týká jejich výdrže. Dají se daleko snáze sestřelit, ale způsobují i nižší poškození. Ať už budeme mluvit o torpédech nebo bombách, je to dané hlavně tím, že těch letadel je v letce méně proti americkým. Američané nebo americká linie letadlových lodí razí opačnou filozofii, to znamená kvalita nad kvantitou, a těch letek, dá se říct, až do osmičky máte v podstatě tři, a to v rozložení jedna letka stíhaček, jedna torpédových bombarderů, jedna střemlavých. Tady po cestě si můžete vybírat i jiné deky zaměřené na ovládnutí vzduchu a potlačení nepřátelské letadlové lodě. Bohužel ve hře to není dostatečně oceňováno, takže nedoporučuji. Doporučuji si zaměřit na ty deky 1-1-1, se kterými dokážete udělat nejvíc zkušeností. Tohle to platí až do osmičky, na 9-10 se to trošku srovnává. Těch letech dostanete k dispozici víc, ale pořád tady platí ten rozdíl. Japonci více letek, slabších letadel s menší damage a vyžadují po vás vlastně více skillu, více koordinace, více klikání, abyste dosáhli toho samého, co s americkou letadlovou lodí. Na těch nižších týrech je to ještě jednodušší a docela snadno zvládnutelný. Těch letek máte 6, co se týká Hiryu, Shokaku třeba. Takže tam to ještě zvládnutelný je a proto obecně, dá se říct, 5, 6, 7, 8 má proti americkým letadlovým lodím navrch. Protože je to velmi snadno uřiditelný a tím, jak můžete být na víc místech, máte rychlejší reloady těch letadel, jste více ve vzduchu, spotíte toho víc, prostě tam ta nadřazenost proti těm americkým letadlovým lodím je. Kde se to srovnává, jsou 9. 10. týry, kde musím říct, že ty letadlové lodě jsou nejlíp vyvážený mezi těmi národy, a co se týká desítek, tam záleží čistě na kapitánovi té dané letadlové lodě. Nedá se říct, že by některá z nich měla převahu s tím, že na Hakuryu toho mikromanagementu, toho klikání a ty nutnosti ovládat více letek potřebujete prostě více skillu a
jako hráč musíte být o něco lepší než s tou Midway. Pokud ale tohleto v sobě máte, ta Hakuryu si troufnu říct, že je o něco lepší. Tak, ještě co se týká těch specifických znaků, japonské letadlové lodě jsou kromě desítky, řekněme, devítky, desítky, tam se to trochu smazává, mají daleko lepší kamufláž, takže můžete si dovolit se pohybovat blíže bitvám, jste trošku hůř odhalitelný, nebudete tak snadným cílem. Co to vyvažuje u Američanů, tak obecně o něco lepší protiletadlová obrana. Teď teda všechny letadové lodě od 8. týru dostaly protiletadlovou baráž, takže tam ta výhoda trošku mizí. Jinak i ty japonské letadové lodě po celou tu linii mají v hangáru více letadel, kromě, teď si nejsem jistý u devítky, ale u desítky už tam Midway těch letadel má něco víc, takže tam zase trošku zase zpětně výhoda u těch Američanů. Obecně teda, když to shrnu, 5 až 8 japonský letadlový lodě lepší, 9, 10 se to srovnává, skoro si troufnu říct, že 9, 10 je jednodušší na hraní než ty japonský a netroufnu si říct lepší, ale vyrovnaný. Co se týká bitevních lodí, americké bitevní lodě proti japonským jsou až do 7. v podstatě 8. týru pomalejší, mají lepší pancíř. Japonské bitevní lodě si můžou dovolit hrát z větší vzdálenosti, mají lepší dostřely, trošku lepší dráhu letu střel, ale jsou poměrně dost citliví na palbu právě z jiných nepřátelských bitevních lodí. I velmi rádi hoří, americké bitevní lodě mají lepší koeficient k zapalování. Mluvíme pořád obecně, samozřejmě jsou výjimky na určitých týrech, jinak u obou národů doporučuji přeskočit trojkový bitevní lodě, které jsou snad nejhorší plavidla ve hře. Začít až od 4 ideálně. Tady se to bohužel ty charakteristiky těch bitevních lodí hodně vymazávají na tom 10. posledním týru, kde ta japonská desítka toho pancíře má víc, i když o těch lodích před ním to neplatilo, je odolnější, ale je pomalejší. Takže v podstatě a méně obratná. Takže v podstatě tady se ty rozdíly jako překlopily trošku, co zůstává v celé té linii. Americké bitevní lodě mají mnohem lepší protiletadlovou výzbroj, japonské bitevní lodě mají poměrně slušné sekundární baterie už od 7. týru, takže tam je to takový jedna, dá se říct, ale obecně prostě ty americké bitevky jsou pomalejší v boji, spíše nablízko. Japonské bitevní lodě si drží větší odstup kvůli tomu, že mají méně pancíře a lepší dostřely. Na druhou stranu, nehrajte japonské bitevní lodě jako snajpera na 20 km, nic netrefíte, bitvu neovlivníte, ale můžete si držet trošku větší odstup než s americkou bitevní lodí, která je takový typický brawler na blízko, ideální do pushů. Ona ta rychlost nakonec ani není tak úžasná, byste třeba pak od někaď utekli. Takže pokud se americká bitevní loď někam rozjede, tak už s ní ten tým musí jet. Jsou to takový dva trošku rozdílný herní styly, které se na té desítce dost smazávají a spousta tady těch specifik neplatí. Kromě teda té protiletadlové obrany, kterou ty Američani mají od začátku dokonce lepší. Tak, co se týká křižníků, tam už do hry vstupují i ostatní národy, ale japonské křižníky se vyznačují velmi dobrou detekcí, velmi dobrými torpédy a velmi silnými výbušnými náboji, které mají specifický bonus na zapalování, který je právě charakteristický pro japonské křižníky. Plus výborná torpéda, v podstatě většinu té linie na 10 km, kromě kde to bohužel klesne na 8 km, ale i tak ZAO s přehledem momentálně nejlepší desítkový křižník ve hře. Celá ta linie si myslím, že nejpřátelštější, nejsou v ní vysloveně slabý lodě, dřív to bývala Furutaka, to už je opraveno a doporučuji jako linii, se kterou začít. Americké křižníky proti tomu, ještě teda u těch japonských bych zmínil, výborná pohyblivost, špatná protiletadlová obrana, výborná děla, co se týká zápalných nábojů, průměrné průrazné náboje, ale na střední až krátké vzdálenosti taky velmi solidní, plus nejlepší torpéda ze všech křižníků ve hře.
Americké křižníky na to jdou jinak. Teď se budeme bavit spíše od 7. týru, kde ten herní styl už se jakoby sjednocuje, ty předešlé lodě jsou lehké křižníky a tam je to, dá se říct, každý pes jiná ves. Ale pokud se budeme bavit o tom hlavním gru těch amerických křižníků, jsou to právě AP náboje, které mají výhody, nevýhody, mají perfektní penetraci, jsou velmi smrtící na blízko, bohužel na větší vzdálenosti letí k cíli déle než náboje z jiných křižníků, což může znesnadňovat v podstatě ten boj na větší vzdálenosti, nemáte problém něco trefit, ale smrtící průrazné náboje na blízko, a to i proti bitevním lodím. Plus od 8. týru získáte radar s velmi solidním dosahem i dobou trvání, takže dobrý bojovník proti torpedoborcům tady na těch vyšších týrech, hlavně tedy na desíce. Co je dalším výrazným bodem nebo kladem amerických křižníků? Velmi dobrá protiletelová obrana už od 6. týru, takže můžete poskytovat krytí proti letadlům i jiným lodím. Bohužel americké křižníky postrádají torpéda už od 6. týru, takže tam jsme o tohleto ochuzeni. Obecně se dá říct, že americké křižníky jsou slabší, a to poměrně výrazně proti japonským. Dohání to hra tím, že za stejný výsledek dostanete v americkém křižníku více expů nebo zkušeností a kreditů. Takže vám stačí udělat daleko méně, abyste dostali stejnou odměnu. Tím je to dost kompenzováno. Ruské a německé křižníky. Oboje jsou v podstatě dva druhy sniperů, spíše řekněme, kdy ruské křižníky spoléhají spíše na HE náboje na ty větší vzdálenosti, a oni se musí držet na ty větší vzdálenosti, protože mají velmi slabý pancíř, a to i čelně. Takže linie ruských křižníků je takový HE sniper, nebo sniper s výbušnými náboji a zapalováním na dálku, s velmi slabým pancířem, s dobrou maximální rychlostí, ale špatnou ovladatelností. U Moskvy, respektive ono to platí i o ty nižší týry, mají velmi plochou dráhu letu, to znamená, mají smrtící AP náboje, ale na bližší vzdálenosti. Jo, řekněme pod nějakých 10 km do boku. Jinak pokud se budete přestřelovat první polovinu hry spíše na větší vzdálenosti, abyste nepřicházeli o HPčka, a tam ty HE náboje jsou spolehlivější. Protože u HE nábojů nepotřebujete, aby k vám nepřátelská letula bokem, že jo, a ty damage jsou spolehlivější. Že ruské křižníky, zapalovací sniper na dálku, platí to v podstatě celou linii. Torpéda ruské křižníky mají kromě desítky, ale s velmi krátkým dosahem, s velmi nízkými damage, je to spíš torpéda na svoji obranu. Nepočítejte s tím, že jako u japonských křižníků budete nějak často torpédovat něco. A dost špatný nápad snažit se k nepřátelské bitevní lodi přiblížit na dostřel torpéd, protože na blízko jste absolutní papír a je lepší si udržovat odstup. Německé křižníky jsou v podstatě, dá se říct, to samé. Taky spíše sniper na dálku, dost zaostávají v oblasti pancíře, ale tady je primárním nábojem AP náboj, a to už od nějakého 5. týru, kdy můžete sice i na dálku zapalovat hečkama, ty hečka jsou poměrně dost slabý celou tu linii. Teď dostali trošku nějaký buff, ale pořád minimálně od toho hypera nahoru ty APčka dělají daleko spolehlivější damage, takže spíš takový zase sniper na dálku, ale tentokrát s AP náboj. Tak, dostáváme se k poslední třídě, o který bych chtěl mluvit, nebo o který můžu mluvit. To jsou torpédoborce. Momentálně máme ve hře tři linie torpédoborců. Japonské, americké a ruské. Každá ta národnost je diametrálně odlišná. Zase pokud budu mluvit obecně, japonské torpédoborce mají ze všech těch tří národů nejlepší torpéda, s nejdelšími dosahy, s nejlepším damagem, s nejlepší rychlostí a velmi slabá děla. Tady to úplně neplatí na těch nejvyšších týrech, už dejme tomu od osmičky, kde ty děla dávají slušný damage, ale pořád to jsou torpedoborce založený čistě na torpédech. Vaším primárním úkolem je torpédovat nepřátelské bitevní lodě.
To je v podstatě celé gro japonských torpédoborců. Používat v maximální nouzi, kromě zase těch nejvyšších týrů, protiletovou obranu mít neustále vypnutou, v podstatě až zase do nějaký osmičky, nemáte šanci cokoliv sestřelit. Vynikají velmi dobrou kamufláží, takže to z nich dělá takový ideální ninji na torpédování nepřátelských, ať už bitevních, ale i například křižníků. Nejlepší torpéda ve hře, hrajte to čistě na torpéda. Zároveň s vyšším, je tady také trochu paradox, na nižších týrech ty japonský torpedoborce jsou, dá se říct, velmi zábavný, nejsnažší, dá se říct, kategorie ve hře, až třeba na nějaký pětky, potom zase naopak přituhuje, od nějaké osmičky, osmička, devítka, desítka, už si musíte se opravdu naučit na těch předchozích týrech, jak se dostávat do těch pozic nejvhodnějších, a jsou hodně náročný na skill na těch vyšších týrech. Ještě nedávno to neplatilo, že Shimakaze má těch torpéd tolik, že nebyl takový problém prostě ty torpéda a pustit prostě v podstatě náhodně, vždycky se nějaký trefilo. Teď už po těch změnách je třeba i s tou Shimakazí projevit alespoň nějaký základní skill. Ale obecně celá ta linie čistě torpédová. U Američanů je to úplně naopak. Americký torpédoborci spoléhají hlavně na děla. Jejich primárním úkolem není cokoliv torpit, pokud se nebavíme o zase těch nejvyšších týrech 9-10, který už mají velmi slušný torpéda, ale mluvím zase o té linii obecně. Jejich primárním úkolem je boj o kepovací zóny a potápění a hledání japonských torpédoborců. Pokud s tím americkým torpédoborcem děláte cokoliv jiného, než hantíte jiný nepřátelský torpedoborce, případně bojujete o kepy, děláte to špatně. Zase nebavím se o devíce desíce, který ty torpeda už mají velmi solidní. Šance něco vytorpit je dost malá a nejvíc expů nebo zkušeností, kreditů stejně získáte právě těmi činnostmi, o kterých jsem mluvil. To znamená potápění nepřátelských torpedoborců a bojováním o kepy. Berte to tak, že za zničení jednoho torpedoborce vám dá stejně zkušeností a kreditů jako zničení celé nepřátelské bitevní lodi. Hra totiž oceňuje procentuální úbytek a ne damage. To znamená, pokud potopíte s Bensonem Fubuki, dostanete to úplně stejně, jako kdybyste s Bensonem potopili Amagi třeba. Japonskou bitevní loď 8. týru. A řekněme si na rovinu, je mnohem snažší s Bensonem potopit Fubuki než Amagi. Takže přemýšlejte a hrajte americký torpedoborce na kepy a na lovení jiných, hlavně tedy japonských torpedoborců. Pokud se snažíte něco torpit, děláte to špatně, potom si lidi stěžují, že americký torpedoborci jsou slabí. Není to pravda, jsou vynikající od začátku, dá se říct do konce, po hromadě buffů a všeho. A troufnu si říct, že Gearing desítka je nejuniverzálnější a nejlepší torpedoborec momentálně ve hře. Protože za A se může velmi solidně bránit jakýmkoliv jiným nepřátelským torpedoborcům a už má velmi silná torpéda na to, aby mohl i storpedovat nepřátelské lodě. Takže určitě americký torpedoborce, pokud je hrajete správně, vynikající volba. Specialitou amerických torpedoborců, to bych měl zmínit, je možnost protiletadlové baráže. To znamená, můžou fungovat i jako protiletadlový štít. Větším lodím ta baráž je dost krátká, nepočítejte, že těch letadel se střelíte nějak mnoho. V podstatě ty protiletadlové zbraně jsou silné až od nějaké té sedmičky až do té desítky, nebo relativně silné, na to, že to je torpedoborec. Ale dokážete se ubránit proti letadlům. Což o japonských torpedoborcích říct úplně nejde. Co se týká rychlostí, je to srovnatelné s těmi japonskými torpedoborci, mají horší kamufláže. Až do toho 9. 10. týru, kde se ten rozdíl smazává, na 10. týru v podstatě japonské a americké torpedoborce mají kamufláž stejnou. K tomu nám přibyly ještě celá řada ruských torpedoborců, o kterých ani nechci říkat, že jsou torpedoborce, jsou to spíše lehké křižníky. Jejich herní styl je úplně jiný,
než co znáte z těch amerických nebo japonských. V podstatě zapomeňte na torpéda u ruských torpedoborců, snad kromě devítky, desítky, který mají jakž takž použitelný. Jinak ty torpéda jsou jenom na blízko a co s těma torpédama můžete udělat, je v podstatě jenom shotgunovat, jak to říct česky, brokovnice. Prostě herní styl, kdy přijedete k nepřátelské lodi opravdu na kilometr a vy torpedujete ji na blízko, takže nemá šanci uniknout. Jinak ty torpéda jsou naprosto k ničemu. Zapomeňte na torpéda. Ruský torpedoborce jsou hlavně o dělech, mají velmi silná děla už od 5. týru 130 mm s plochou dráhou letu s vynikajícími jak průraznými náboji, tak zápalnými náboji. Zápalné náboje mají rozumnou šanci na zapálení nepřátelských lodí, doporučuji proti bitevním lodím, AP náboje proti křižníkům, dokáží toho udělat opravdu víc než čekáte a AP náboje minimálně od Kyjevu nahoru jsou velmi dobrá volba na ruský křižníky, říkám, ruský torpedoborce, chtěl jsem tím říct, spíše to jsou lehké křižníky než torpedoborce. Hrajte to na dálku, AP náboje proti křižníkům, HE náboje na všechno ostatní. Pokud budete mít v četě nebo s vámi bude spolupracovat jiný torpedoborec, protože ruské křižníky, už jsem to řekl znova, ruské torpedoborce mají velmi špatný kamufláž, ale dohání to obrovskou rychlostí a velkou palebnou silou a pokud budete mít v divizi nebo ve hře jiný torpedoborec jiné národnosti s dobrou kamufláží, který pro vás bude spotit nepřátelské torpedoborce, velmi rychle vyřídit a takováhle útočné duo, ideálně americký, ruský torpedoborec dokáží v podstatě rozhodovat celé hry, protože jsou tohleto duo je velmi silné na kepu, v podstatě mu nedělá problém zničit jakýkoliv nepřátelský torpedoborec. A ta rychlost těch ruských torpedoborců jim umožňuje objíždět kepy, bojovat o kepy, zapalovat na dálku nepřátelské bitevní lodě, oslabovat křižníky nebo dorážet křižníky, s pomocí, s nějakým spotem si poradí i s nepřátelskými torpedoborcemi. Je to loď, která dokáže zastávat hodně rolí a musím říct, že celá ta linie je velmi zábavná, protože ty lodě střílí rychle, jsou to torpedoborce založené na dělech, takže se s nimi užijete hodně zábavy a ten herní styl se naprosto liší od těch ostatních dvou národností, které jsou ve hře, a ruské torpedoborce jsou o dělech. Americké torpedoborce jsou mix děl na blízko, torped na dálku, japonské torpedoborce jsou celé o torpédech, o tom být nespotnutý, hlídat si svoje okolí a snažit se potápět nepřátelské lodě torpédy. To jsou takový hlavní rozdíly. Jinak ještě jednou bych zdůraznil u ruských torpedoborců výbornou maximální rychlost, která vám dovoluje velmi rychle objíždět kepy, utéct z boje, dostat se do boje. Má to spoustu výhod. Nevýhoda samozřejmě trošku horší obratnost, takže potom třeba v boji na blízko třeba s americkým torpedoborcem máte nevýhodu, vaše děla střílejí o něco pomaleji a je třeba se tam držet trochu odstup. Jsou to spíš lodě opravdu, bojujte s nima víc na dálku. Americký torpedoborce jsou zase hodně na blízko, japonský torpedoborce ještě jednou teda celý o torpédech. To by bylo takový základní shrnutí všech tříd ve hře, všech jednotlivých linií. Pokud by měl doporučit, co s čím začít, byly by to japonský křižníky, kde si myslím, že nejsou žádný slabý lodě, když to bývala furt, tak a to už neplatí, ale nevím, že by tam byla nějaká vysloveně slabá loď. Užijete si celou tu linii, pokud se naučíte s japonskými křižníky, předtím jsem možná řekl torpedoborce, jak už mluvím rychle, pardon, japonské křižníky. Pokud se naučíte s nimi, máte velmi dobrý základ pro všechny ostatní linie ve hře. A obecně musím říct, že pokud bych si měl vybrat první celý strom, se tím začít, tak si myslím, že japonský strom je pro začátečníka ten ideální, nejlepší. Ať už se týká bitevních lodí, křižníků i těch torpedoborců, protože přes jenom ty torpedoborce na těch nižších týrech vám to ta hra usnadňuje, hrajete proti hráčům bitevních lodí, který neví, jak se vyhýbat, jak reagovat na torpéda a podobně, jak se proti něm pasivně bránit. Takže velmi rychle se do toho dokážete dostat. Japonský křižníky to samý. Nemusíte se lámat hlavu s průraznými náboji a s uhlováním, nebo kam střílet do těch lodí, které jsou k vám nauhlovaný a podobně. Prostě na začátek můžete po všem střílet výbušnými náboji a naučit se na nich
kdy střílet třeba průrazný náboje a pak přejít na ty další třídy křižníků, který spolíhají hlavně na ty průrazný náboje, prostě to nejuniverzálnější třída lodí ve hře, plus výborná torpéda, má to v podstatě úplně všechno a myslím si, že to je ideální pro začátečníka. Tak to by bylo pro dnešek všechno k technologickým stromům, ke všem národnostím a k jednotlivým částem, nebo chcete větvím těch technologických stromů. Doufám, že jsem vám tak osvětlil, aspoň zhruba, trvalo by to díl, kdybych to chtěl zacházet do detailu, trvalo by to určitě díl, ale myslím si, že to je takovej solidní základ, jak vědět, do čeho jdete, pokud se rozhodnete hrát nějakou třídu lodí, která momentálně je ve World of Warships. Takže díky za sledování, zase někdy ahoj.